Staré lidi, vítejte na kanále 8 Gouše. Dneska si dáme hru, kterou asi nemusím moc představovat. Ale já poslední dobou jsem se díky Foxu Tycoonu nabudil, že bych si zase mohl zkusit tady Mašinky od českého tvůrce, kterou víceméně si myslím, že znáte. Já jsem ji tenkrát ještě kupoval vlastně úplně na začátku, když ta hra nebyla ani moc ještě rozjetá. Říkal jsem si, hele, to mi za to stojí, protože já tenhle typ her mám rád. A myslím si, že Transport Tycoon je zatím nepřekonatelný. Jo, ani ten Fox mi nedal tolik jako tenkrát Tycoon. Nebo Transport. Nebo teďka to vlastně víceméně vyšlo i na Steamu gratis, že si to můžete zkusit. Jo, mně se to líbí, že je prostě vylepšená ta grafika. Jo, já si myslím, že kdyby Transporty vzali jak je, udělali prostě hezkou grafiku. Trošku si pohráli s tou hratelností, že by to byla zase super zábava, jako jo. A ten Foxel mi tolik nedává, jako třeba i ty Mašinky. Já jsem říkal, že zkusíme. Jo, vy vidíte, že se tím vyhrál graficky, jakoby, vypadá to fakt dobře. Já už jsem trošku rozjel, víceméně, tady musím plnit nějaký úkoly. Přijďte tady do pozici režimu, jsme ještě na začátku, čablona. Jako na mapě, jo. Je krásu, já nechci stavit takovýhle hnusy tady, ale... Já tohle nechci stavět. Že bych to dal sem. Dobrý. Zbytečně, ale dal jsem to sem. No, je to dobrý. Víceméně, že tady budu mít třeba dva vlaky, že jo, se tady budou vyhejbat, no, ale... Tuto chvíli... Jako zbytečný, nechtělo se mi to ale zase flákat jen tak někam. Mašinkami jede. Mně se tady prostě líbí, že si krásně můžeš podívat z mašiny, přepínat si pohledy. Ale můžeme jít na materiál, teď na dřevo, jak krásně to je upevněný. Super, prostě super. Takže si vydáme. Máme tady nějaký úkol? Postup, dodávka dřeva. A dodejte 200 dřeva do jakékoliv nástrojárny. Tak se podíváme, kde máme nějakou nástrojárnu nejblíže. Ty voda, tady žádnou nevím. Ty až tady. Tady je nástrojárna. A kde máme nějakou nástrojárnu, lidičky? Tady vezu lidičky. Tady taky tady je nejblíž. A tady docela blízko taky les i uhlí. Takže bychom to zkusili sem. Do té nástrojárny to tam nafrkali aspoň odsaď. Tady máme tu pilu. Jo. Mrskneme to sem. Přepneme se. To samozřejmě tady ten, tohle vypadá prostě jako starý Tycoon, že jo, což se mi líbí. Ale takže tam se dalo přepínat na ještší zobrazení. Tady to naštěstí jde, což je super. Tak postavíme stanici. Píchneme to na to. Říkal, mám tu nástrojárnu. Tady. Jo, to bude docela dálka. Jsem zvědavý, jestli to dáme vůbec. A, teoreticky bychom mohli. Station. Tak, koleje. No. Ježiš, teď jsem to zabloudil. Ne, tady, jsem tady. Jo, je to tam. Je to tam, máme to. Tady je dobrý, že to nemusíš stavět, jakoby, jako ve starém Tycoonu, kostičku po kostičce, nebo kolejnici po kolejnici. Víceméně ty rovinky šly, že jo, ale takhle vždycky, když jsme museli do zakřivení, tak jsme to museli tup, mačka. Už to jde bez toho, takže postavíme ještě depo, ať můžeme, otočíme, ať můžeme vyjet s prvním vláčkem. Tak, kopíme si. Uveze víc, ale já budu trošku šetřit. Dřeva nemám dostatek, jo, takže si to ještě nemůžu tolik dovolit. Tak, kopíme vagóny na prkna. Tím bude stačit. Tohle zavřem, pustíme ho. A jedem. Já vím, že když jsem to hrál, to už možná tak před rokem, nebo kdy naposledy. Takže jsem víceméně splnil všechny úkoly a pak už to dál nejelo. Jo. A já nevím, jestli to funguje tím způsobem, že prostě to je otevřený, že můžeš do nekonečna jet.
A nebo to je pod těma úkolama ještě, to jsem nějak přehlíd, ale to jsem celý já. To jsem celý já něco zkouším a pak mi to nejde. No. Já se to přepnu na to. Prostě vypadá to good, já si nemůžu pomoct, vypadá to fakt dobře. Učky to vypadá graficky líp než Foxel, jako jo, to 100%. Jo, je to, pak si tím ten týpek vyhrál, těma, to prostě klobouk dolů. Pořád na tom dělá, pořád vychází aktualizace. Teďka už myslím, že jsem koukal dneska, že naposled něco vyšlo v prosinci, ale jako ono to asi není žádná sranda, to dělá sám. Nebo nevím, jestli už přibral nějaký tým, ale je to bomba. Už jedem. Tak já si zrychlím čas trošku. Jedeme. Kolik tam mám? 200. A počkej, podíváme se rovnou. Začneme i rovnou, jestli tady nemáme někde poblíž uhlí. Máme, hele. A do té nástrojárny totiž patří uhlí. Jasně tak. Tak já začnu. Tady máme les, to je fajn. Ale uděláme tady z uhelního dolu. Já víceméně tady vlastně, když si říct auta, vozy, jako jo, neřeším. Oni se samozřejmě dají, jo, ale já i vždycky mám radši ty lokomotivy, což je pro mě hezčí. A to vypadá pro mě líp, než s těma autama je potom i větší práce. Tak. Kde to máme, tu nástrojárnu, já jsem se ztratil tady. No jo. A propojíme to. To je takový ulehčení, že jo, když to tak vezmeš. Já tady napíchnu, bych napíchnul správnou kolej, ale. Tak. Když jde sem, jsem se ztratil les, tak tady nikde níž. Ne. Tady, víš. jo, hele. Napíchni to. A je to tam. Jo, stalo to dost, teda. Uhlí pěkně. Jo, to letí dobře. Hele, depo. Počkej, ne. Já chtěl tohle otočit. Obráceně. Já jsem i v Tycoonu vždycky to stavil takhle, ty depa za to rovnou. Nestavil jsem nikam taky do cesty, že to pro mě bylo jednodušší. Já vím, že to každý děláte určitě i jinak. Já to dělám prostě po svým a nenechám se do toho kecat. Dám jeden. Ojajajaj. To neutáhne. Víš? Patní. Jak ono se to dělalo? Tak jo, já ho nechám. No, a je to dobrý. Já ho nechám bokem, nebudu ho prodávat, protože si koupíme silnější mašinu, tak to bude úplně v pohodě. Jeď, holka. Jo, já mám zrychlený čas, proto je takový rychle. Lech to naplňuje. Jo, ale jedem. A to se pomalím, zase to nemusí být takový fofr. No a pak samozřejmě, až to tady začne vyrábět, budeme do měst prodávat nářadíčko. Časem. Tady se to dá i vylepšovat. Zatím si nechám vyběhnout všechny ty úkoly, budu dělat postupně. A dotace. Vlastně pět, jo, aha. Období páry. Nemůžu. Nemám, vidíš, nemám dřevo, ani to, abych to trošku vylepšil, musím počkat. Žádnej spěch, prostě pohoda, klídek a tabáček. Já si to tady zatím takhle začnu pomalu a jistě připravovat. Tady vypadá, tady další nástrojárna, tady to je taky dobrý. Ale zase nechci se rozrůstat rychle, abych to všechno nedal na jednu výrobu. Pak tam samozřejmě přibudou další věci, tady se můžeme podívat. Vylepšení, jo. Osobní nádraží, to asi zbytečný. Ale můžeš tam potom samozřejmě zlepšovat věci a vidíš, rychlost nakládání a zvyšují se ti spousta věcí. Ale mohli bychom se mrknout tady na tom můj osobní vláček, který mi tady někde jezdí. Kde je, to byl můj první vláček, který jsem tady udělal. Se ztrácím. Ztrácím se. A tady vlčí dřevo. Tady. To vidím, tady mi jezdí. Že můžeme jezdit jenom se třema, hele.
se vyplatí tady to vylepšit. Co bychom tady udělali? Nákladní osobní nádraží, kolik potřebujeme? 100, ale. To chci. Kam to dáme, aby to tady jako by sedělo? Dáme to sem, takhle. Tak jo, hele, a paráda. Vylepšili jsme. A možná bychom to mohli udělat i zde. Jsme tady u toho. Vylepšíme. Tohle je super, jako, že to tady přidal takovouhle věc. A řídící věž ne. Ne, počkej, blbos, já jsem se přemáčk, asi pletu tlačítka. Tak, hezky, je to tam. Hezky, pěkně. Už vyskakujou líčky a budou korunky, budou korunečky, to je super, jak se to sype, jak to cinká. Ale já víceméně bych tady mohl udělat, aby mi jezdil i do tady toho města. Jo, tak si udělám při nádraží tady. No, tak mi to dosahuje málo, ale já to propojím. Samozřejmě budu muset ten... Počkej. Vlak. Že nejde. Tak. Já ho asi měl, nebudu se propojit tak. Je tady takovouhle křižovatku. Ne, to se mi nepovedlo. A to se mi nepovedlo. Dej pryč. Tak. A budeme muset navigovat. Pláčka. Kvůli hráška. Prasa. A dáme další, aby nezapomněl jezdit i sem. A on si to nějak rozdělí, takže se o to nemusíme starat. No ale už máme uhlí. První uhlí máme, nebo minci z uhlí, nebo co to je. No, paráda, oni ty města se samozřejmě začnou rozrůstat, což my potřebujeme. Tak jak jsme tady na tom? 42, to je slušný. A nemůžeme investovat. Nemáme. Tak. Tady mi to frčí, uvidíme, jak ten čas to zrychlí. Jestli mi ten vláček krásně pojede, jestli ne, tak se budu zlobiti. Měl by tam je teďka. Jakou křiž... On tam nejede. No, možná tam pojede až potom. Uvidíme, jak si to rozdělil sám. Ale korunky, no to je super. Není potřebu vydělat věka prachy, že nebudu stavět. Jo, už tam jede, paráda, hele, první lidičky vystupujou, no hezky, dobrý, tak že to funguje, jo, můžeš tady nic vylepšovat, ne, tady nic, ve městečku, z komínka se hulí, to je prostě fajn tady, jak je to udělaný, tady se asi dál nedostanu, jo, dostanu, hele. Jsem na nádraží. Je, ale odjíždí zrovna mašinka, tady sedím. Tady se postavím. A tamhle. Můžeme ještě dál někam se podívat, nevidím žádný kolečko, asi ne. Nevadí. Možná to člověk může projet i takhle, nemusíš tam přímo takhle vstupovat. Slunečnice, krásné slunečnice. Ježiši, to jsem nechtěl. To se děje. A to se omlouvám, lidičky mi tam skočilo nějak, jak tady šachuju s tou myškou. A neříkejte, že to není povedený. Pak je to hezký. Jako takovýhle hry rád podpořím, když je to, když pak vidíš, že tam je kus práce, jo. A ne, když nikdo chce prachy za hru, která stojí za vylejš a pak se ještě s tím říká, že tu hru chceš vrátit, já říkám, tak to neprodávejte, ty vole, tak to je zakažte, když ta hra je shit, totální. Já to chápu, oni si víceméně skoro z každé hry berou 30%, ty vole. Teď vím, že některý se stekají,
tvůrci, že to tak nechtějí, že by chtěli tak 10-15%, aby si s tím bral. Tím by mohly být i ty hry levnější, že jo? Ono to zase není malá částka, třeba 10-15%. Jo, když to ještě, kdyby to bylo stovka, třeba u dražší hry, to bylo super. Každá kačka ušetřená je krásná. Tak, tady botičky ne E. Podíváme se, jak nám to tady fakčí. Dobrý, a podíváme se, kde tady máme. Tady máme... Jasně, tady máme další pilu. Les nějakej. Máme jeden lesík. Je daleko. Teoreticky by se mohli odsaď to stáhnout sem. Zvědavý, jak to půjde, tyjo. Tak, dáme si stavěníčko. Bude to překřížit? Nebo či uděláme první stanici. Počkej. Teď. Uděláme krátkou, jo? Tak udělám zatím krátkou. Kde to je? Kde to bylo? Tady. No, tam není tady něco blíž? Není tady něco blíž. Docela od sebe odsekaný, docela na dálku, nevadí. Ale my si s tím poperem. Ty, jestli mi vystačí prachy, to bude otázka. Jož, kdo se teď tu... Jo. A jsem bez peněz, ty vano, jsem bez peněz a nemůžu nic, jak si to zrychlíme, nemůžu tady čekat, než se mi to pomaličku nabide. Ajaj. To na tom špatně. Dávka uhlí se mi dělá, vláčky no, jídlo za chvilku bude taky. Žetony už se mi sbíraj. Informace o tvé společnosti, to jsem já, jo. A nechci být, jo. Jo, a pak to jsem celý já. Jo. Jo, tenhle mi teďka připomíná, když vidím ten ksicht. Jestli jste viděli Černobyl, tam byl jeden ten ředitel té elektrárny, ten podle mě takhle vypadá. Show. Joho. Úsměv, jestli úsměv. Jakýho kňoura? Jo, to je playboy, doma je pornoherec. Jo. Dobrý ksicht, ty ale. Chci nám toho plešouna. Jak se usmívá. Kravatu. Dám mu černou kravatu. Krásně vláčky, ale jedou. Jo, on zastavuje. Pokladničku, jak na tom jsme. No, zatím proděláváme, no, ale... Půjčka, já si nechci půjčovat prachy. Co si budu muset, ono se mi to nějak nezvedá. Odlesňování, je. Yeah. Les u města Louny, Louny, Louny. Takže odsaď. Jenže na to nemám prachy. Jedině, že bych si půjčil. Louny, Louny. Je kousek ode mě, kde bydlím. No kousek, je to nějaký kilák, ale není to zase přes celou republiku. Jenom přes čtvrt, takže to je úplně v pohodě. Ale jsem ovládal, ne? Jsem vzal objednávku. Či. Aha. Když dodávám, to mám. Dotace. Ale to ještě nemůžu, dodávka dřeva. Na tom se dělá. Odlesňování zatím ne. A tady zatím taky nemůžu. Je toho málo, je toho strašně málo. Já mě nepřibývají moc korunky teda. Je špatný. Budeme fakt muset učit, aby jsme udělali. Jsem to odlesňování, to tady jsme, ne. Že tohle vozit sem. No nic, tak já si musím půjčit prachy. To se nedá nic dělat, to se nedá svítit. Půjčíme si no. Kolik si půjčíme? Málo. No 600.
Jdeme na to. Jdeme na to, jdeme stavět. Jdeme stavět ti station. Já udělám tady jenom trojkovej. Jeden. Tady taky trojkovej. Tak. Vyšlo. Splníme vlastně víceméně. Ajajaj. Když jsme to udělali takhle. Vysoký, to vysoko. Oni si tak upravíme terén, no, nedá se svítit. Když jsme to navedli. To. Tak nejde. Víš, že bych to dal. Tak. Tak, paráda. No to se mi povedlo, to se mi kluk šikovná. No, já se vyznám, to ví, že léta praxe odříkání, tak to trošku zvednem. Tak, depíčko, potřebujeme depo. No, hezky. Jsme... Ale můžeme i za dřevo koupit. Já koupím tady ten. Dřevo mě tolik netrápí. Tak a vagóny na dřevo, nemám jiný, nemám. Tady ten. Tak a jedem. Dodáme pryč a jedem, jedeme, jedeme. Šinka už jede. Já tam vidím, že tam je i uhlí, jo. Dostaním si 34 uhlí? Odkud to přijímá? Uhlí až tady? To mi neříkej. To přijímá, já jsem si nikdy nevšiml. Když a docela to roste. Jedem, jedem vláčku, jedem vláčku motoráčku. Hele, odměna. Super, počkej, já to zpomalím. Už to asi trošku zpomalíme. Zvedneme odměnu, no 25 dřeva, to je hezký. Tak, jsme tady na tom. Je to za chvilku bude, obchod. Přebytek. Nabídka. No já nemám ale tolik peněz, abych tohle dělal. To na to kašlu zatím. A no, to tisíc, aha. Jo, to jsem si předtím nevšiml, tak to bude dlouho, dlouho trvati. No to je to prostě bomba. Já si to ale přepnu tady to hezkýho, to vypadá prostě mnohem lépe. Ale ta kláda jede, ne? Spůlí se. To je úžasný, to je prostě úžasný. Jo. Ty okna, jo, každý víceméně jiný trošku. To je nějaký plagát tady, ale jsme vevnitř, vevnitř v budově. Já už zase jsem se přepnul. Lidičky, omlouvám se. Omlouvám se velice. Tak jo. Paráda. Rozjíždíme vláček. Já se do tebe mrknu a jde. Jedem, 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 jedem. Jo, ale fakt jste super, že tady normálně. Jasný, tohle chápu, tady nic poblíž není, ale že to uhlí mi tam přibývá. To je zajímavý. Vidíš? Přijímá a produkuje. Poslední můžu tahat i uhlí potom, až budu potřebovat. Mě neříkej, že když to městě uděláš... Počkej, já se podívám ještě na ty další, nemám. Jestli mi to tam taky nikde takhle nehapruje. Tady nic ale poblíž není, vy. Ne, ne, ne. Tady těžko. No jasně, tady nic není. Blíž. Tady mám taky jenom dřevo a... Produkuje. Zásoby v této stanici nič moč. Kdyby to přijímal, no nevím, nevím. Na to na všechno se přijde. No si toho spíš minulý jsem to hrál nevšiml, no, posledně. A je to čupr, líbí se mi to.
No lidičky, já koukám, čas nám plyne. Já se s váma loučím, budu se na vás těšit večer na streamu. Tento týden by měly být dvě hry, které bych chtěl si koupit a zahrát. Takže nebudu o tom mluvit teďka, nechám to jako překvapení. Já můžu říct, že jedna je prostě z toho strategie. Vypadá velice zajímavě a jsem na to fakt strašně zvědavý. Škoda, že jsem si nemohl odehrát nějaký demíčko, ale už podle obrázků nebo podle videa se mi to vcelku líbí. Doufám, že to nebude nějaký zklamání, jako mám poslední dobou, ale i to se stává. To se stává. Uherský Brod, Plzeň, Mariánské Lázně. Počkej, tak když půjdu tady nahoru, to by mělo být třeba Ústí nebo nic. Počkej, to je jaký město tady? Tady. Je to tady. Strakonice. Ne, počkej, já to mám otočený. To jedu špatným směrem. Aha. Či Ostrava, tak to se úplně jinde. Slaný, ano, už se blížím. Teď doufám, že... Počkej, co je tady to za město? Příděk, Místek, Sokolov, tak já musím na druhou stranu, takhle. Možná si tady nějaký Ústí. To tam já nebydlím, ale Brandy snad levé už se blíží. A? Není. Není. Slaný. Rakonice. Jo, tady vůbec není ani část, kde bydlím, ani poblíž. Kladno, no. Tady bude někde Praha, ne? Poblíž by měla být. Tady ani asi neudělal Prahu. To je tohle. Ústí nad Orlicí. Hm? Praha tady taky asi není, to nevadí. A ček jede, úkoly se plní. A já se s váma lidičky loučím, ale mějte se krásně, budu se na vás těšit večer na streamu. Přijďte, přijďte, budu moc rád. No a uvidíme se buď na streamečku, anebo u dalšího videa. Mějte se krásně a jak se u nás říká. Čau, čau, čau.